Dobrý den, vítejte na naší rodinné zahradě v Borovanech. Tuto zahradu občas otevíráme pro veřejnost a akci nazýváme, že to je víkend otevřených vrátek naší zahrady. Také někdy tuto zahradu otevíráme v rámci víkendu otevřených zahrad, což je celonárodní česká akce, která probíhá vždy v druhý červnový víkend. Naše zahrada je možná zajímavá tím, že zde natáčíme různá videjka. Někdy bývají informativní, vzdělávací a přiznám, že občas se tam objeví i nějaká emoce. Mám velkou radost, že vám nyní můžu představit naši zahradu touto formou, protože ne každý zdolá desítky nebo stovky kilometrů k tomu, aby přijel a podíval se na naši zahradu v tom nejkrásnějším čase, kdy je nejvíce rozkvetla a nejvíce barevná. Takže vítejte u nás a podívejte se na tu krásu. Rád bych vám ukázal některá zákouty naší zahrady, všechny asi nezvládneme, ale aspoň ta, na která jsem, dalo by se říct, velice hrdý. Jedním z míst, které je velmi zajímavé, tak je vlastně prostor pod tímto stromem. Je to ořešák, nádherný, krásný, veliký strom a často se vlastně o ořechu říká, že pod ním nic neroste. Nebo správně o ořešáku. Je to tím, že listy, které padají na zem, tak obsahují takzvaný juglon. Je to látka, která zabraňuje v mnoha případech růstu jiných rostlin. No ale my jsme tuto bariéru překonali a snažili jsme se to tady vytvořit tak, abychom vybrali rostliny, které zde mají šanci. A když se podíváme na celý tento kout, tak je vidět, že je vlastně kompletně rostlinami zarostlý. Kdybyste vy chtěli budovat něco pod ořešákem, tak vám dám tipy, jak jsme to dělali. Ještě předtím, než jsme ty rostliny sázeli, tak jsme sem navezli několik koleček pěkné zeminy, ale ne bezprostředně v blízkosti kmene, ale spíše do prostoru dál od stromu. No a potom to už bylo jednoduché. Vybrali jsme rostliny, o kterých jsme si mysleli, že by to měli zvládnout. Jedna z nich je kostival. Kostival je léčivá rostlina, která výborně roste ve stínu, v těžší lovité půdě a tady dokonce vytváří efekt půdopokryvnosti. No a ke kostivalu jsme přidali ještě nějaké další, třeba rozkošnou rostlinu, která se jmenuje pomněnkovec česky, latinské to brunera. Je to rostlina, která má kvítky podobné pomněnce a ty, když odkvetou, tak nastane fáze vegetativního růstu listů. Narostou krásné, srdčité listy se zajímavou kresbou. Vysazovali jsme tady jenom několik kusů tohoto pomněnkovce. To jsou ty rostliny, které mají ty listy krásně vybarvené. Je to odrůda, která se jmenuje Jack Frost. No ale tato rostlinka se hezky semení a vyrůstají zde různé semenáčky, různé kvality, takže teď tady těch pomněnkovců máme spousty, mnoho. Některé mají listy čistě zelené barvy, některé mají listy trošku stříbrné, sem tam s nějakou tečkou a některé jsou stejně tak krásné jako původní odrůda. Pod ořešákem máme ještě jednu rostlinu, která si zaslouží pozornost a to je tady tento javor. Je to javor dlanitolistý, odrůda, která se jmenuje Sangokaku. Mám rád tyto javory, protože jsou velmi proměnlivé, dynamické a týká se to i tohoto druhu. Má jednoduché, obyčejně zelené listy, které na podzim krásně zežloutnou a opadají. A potom během zimního období větvičky javoru Sangokaku získávají krásnou korálově rudou barvu. No a abychom tedy ukončili výčet těch šikovných vychytávek, které se hodí pod ořešák, tak bych možná jako tu poslední a nejlepší ukázal tady tu věc. Je to obyčejná police na předměty, které nejsou závislé na tom, kolik je tady sluníčka a jaké jsou tady podmínky pro život. Ta lavice dává velké možnosti k tomu, abychom kreativním způsobem si tam vystavovali předměty, které zrovna v jednu chvíli chceme vidět. Takže teď zrovna tam je soška odpočívajícího zahradníka, ale někdy tam bývají nádoby s rostlinami nebo jiné dekorativní předměty. V centrální části naší zahrady se nachází malý vodní prvek. Tvoří ho poměrně velká kovová nádoba, která je umístěna na kovovém roštu. Pod tímto kovovým roštem se nachází z jezírkové folie vytvořená jímka, která funguje jako zásobník vody.
Náš vodní prvek po většinu času slouží jako statický. Voda se v něm nehýbe, protože je určený zejména proto, aby se ptáci nebo třeba i jiní návštěvníci naší zahrady mohli v horkém létě trošku osvěžit. Umíme a rádi to občas i uděláme, že pustíme malinké čerpadlo, které je umístěné v této jímce a potom vlastně voda začne vytékat. Necháme ji chvilku cirkulovat, aby se vyměnila za tu čerstvou a když máme pocit, že to nastane, tak vodu zase umíme vypnout a nechat ji v klidu odpočinout. Jak jsem říkal, naše zahrada je hodně členitá. Jsou tady dokonce i nějaká tajemná zákoutí a pár překvapení z říše rostlin. Jedno z nich je třeba i tento javor. Je to javor dlanitolistý, kultivar Dissectum Garnet. Teď už je z toho krásný, impozantní keš veliký, ale když jsme ho v roce 2005 sázeli, tak to byl takový malinkatý mrňous ve dvoulitrovém květináčku. Na této straně máme takový kombinovaný trvalkový záhon, kde je i pár keřů. Dominantou tohoto záhonu je krásně kvetoucí kalina. Je to kalina řásnatá, kultivar Kilimanjaro Sunrise. To ostatní, co teď vidíte, tak to vlastně vypukne jako ohňostroj až během léta. Je tady celá řada různých trvalek a krásně kvetoucích růží. Naší velkou pýchou a radostí této zahrady jsou vzrostlé stromy. Bylo docela štěstí, že jsme si to uvědomili brzo a velké stromy jsme sázeli na začátku, když se naše zahrada rodila. Tady ten drobeček, to je platan. Je to odrůda Alfens globe, o které se říká, že je to miniaturní platán. On úplně miniaturní není, ale roste pomalej než klasický běžný platán, který známe z parku a městských ulic. Tento strom byl sázený na podzim roku 2004 jako poměrně malinký o obvodu kmene, o obvodu, ne o průměru kmene, o obvodu kmene 12 až 14 cm. A teď je z toho impozantní, krásný, velký strom. No a dostáváme se do další části naší zahrady. Tady je takové zákoutí ve vlhku a ve stínu. Tak třeba tady roste tato krásná rostlina, která má trošku kouzelnický název. Jmenuje se Astylboides tabularis. A nad ním právě v tuto chvíli rozkvétá žlutolistý tavolník Spirea Gold Fontaine. No my se teď podíváme ještě do další části naší zahrady, protože tu možná budete znát z některých našich videí. Je to část borůvková. Tady máme takovou malou sbírku kanadských borůvek. Co rostlina, to je jiná odrůda. Celé to vzniklo, protože u nás v Borovanech vzniklo před pár lety takzvané borůvkobraní a tam mě požádali, abych prodával borůvky, mladé borůvky. A já jsem koupil pár rostlin, prodával jsem je a zákazníci se mě ptali, jaká je tato odrůda. A já jsem říkal, no ta je modrá a sladká. A když se zeptali na další odrůdu, tak jsem říkal, ta je sladká a modrá. A to je všechno, co jsem vlastně o nich věděl. A v jedné chvíli jsem si uvědomil, že je to zahradnická ostuda, tak jsme si s manželkou řekli, že si uděláme vlastní sbírku borůvek, vysadíme různé keříky, budeme z toho mít užitek a hlavně se naučíme poznat, abychom mohli vysvětlovat o těchto rostlinách více a popisovat je více objektivně. No a teď vás vezmu na jedno místo, na které jsme také celkem hrdí. Je to místo, kde se nachází náš kompost. Kompost jako takový asi není nic moc na krásu. Náš kompost dostal modrou barvu, tak jako některé další prvky v této části zahrady, protože když jsme zahradu zakládali, tak jsme si říkali, že to je zahrada borůvková a tím pádem by měla být i modrá. Zde jsme také natáčeli některé videjka pro náš kanál Domácí zahradník. Možná vám tato místa budou povědomá z nějakých situací, které se v těchto videích objevily. Každý, kdo má zahradu, tak si myslím, že by měl kompostovat. Pomocí jednoho nebo dvou kompostérů se dá ze zahradnického odpadu, organického původu, získat nádherný, kvalitní materiál, který se dá použít jak na samotné pěstování,
tak na hnojení. Jestli se vám to nezdá, tak se můžeme do tohoto kompostu podívat, co se z něho stane v průběhu 2-3 let. Už jsme z něho odebírali, takže na povrchu to vypadá nevábně, ale když se zanoříme trošku do hloubky, tak vidíme, že tam vznikl nádherný materiál, který je plný života. Funguje tady celá řada mikrobiologických procesů a za pomoci různých drobných živočichů tady z organického odpadu vzniká krásný kompost. Ještě jedna věc je na naší zahradě, myslím, trošku zajímavá, i když to z celosvětového hlediska není určitě žádná rarita. A je to vlastně živý plot, který jsme vytvořili ne na hranici pozemku, ale uprostřed zahrady. A dělali jsme to z jednoho jasného důvodu. Ne, abychom měli zbytečně nějakou práci navíc, ale abychom zahradu rozdělili na několik samostatných částí. No a pomocí živého plotu z habru, myslím, že se to celkem povedlo. Také tady máme dva sloupky cihlové. Když jsme je dělali, tak jsme žili v představě a toužili jsme potom, abychom pomocí těchto sloupků zahradu nejenom rozdělili, ale abychom trošku navodili atmosféru starých časů. Takže při detailním pohledu na to zdivo by možná bylo možné říct, že jsme byli nedůslední při té práci, ale povrch toho sloupku vypadá takto záměrně. Byl to náš cíl, aby tato stavbička vypadala trošku staře. Na závěr tohoto videa bych vás rád pozval do další části naší zahrady. Je to zahrada užitková, ale také trošku i okrasná. Vytvořili jsme ji vlastně z toho důvodu, abychom všem ukázali, že za zeleninové záhony není zapotřebí se stydět. Nemusíte zeleninu schovávat až do nejvzdálenější části zahrady. Klidně ji vystavte na obdiv v přední části zahrady. A pokud se vám povede to, o co jsme se snažili i my, abychom vedle zeleniny dostali co nejvíce květů, keřů a sem tam i nějaký strom, který by byl útočištěm pro ptáky a květy, které by dávaly opylovačům dostatek potravy během celého vegetačního období, tak si myslím, že to bude jenom jeden velký bonus. Naše zeleninová zahrada není velká, obsahuje jenom 4 záhony, které mají 6 m² a potom v této zadní partii, tak tam se ještě nachází jeden záhon borůvkový, jeden záhon na pěstování rybízu a 2 ostružin a jeden záhon na pěstování maliníku. No a až se tohleto všechno zazelená, tak během léta tyto záhony získají novou dynamiku, novou barevnost, objeví se tady hodně hmyzu a vlastně zahrada tím naplno splní své poslání. Vážení přátelé, bylo mi velkou ctí, že alespoň touto formou jsem vás mohl do naší zahrady pozvat. Ideálně by bylo, abyste ji mohli navštěvovat často, minimálně jednou za měsíc, v různých obdobích dne a za různého počasí, protože zahrada je to dynamická, proměnlivá a každou chvíli je na ní něco jiného zajímavého. V každém případě nebuďte nešťastní z toho, že to není úplně dost dobře možné. My se budeme snažit vám tuto zahradu ukazovat i nadále, a to zejména v různých videích, které můžete sledovat na kanálu Domácí zahradník. Přihlaste se k odběru tohoto kanálu, komentujte, co vás zajímá, dejte nám třeba like, pokud vás tato reportáž zaujala, a my za odměnu se budeme snažit být stále s vámi, být vám poblíž a svými radami pomáhat ve vašem zahradničení.